Sponzorem pořadu je Liberecký kraj. Místo pro vaší aktivní dovolenou. Zdravíme příznivce cyklistiky a nejen vytrvalostních závodů na horských kolech. Řada z nich si první červnovou sobotu dala do staveníčko v malebné krajině na pomezí Lužických a Žitavských hor u česko-německých hranic, kde se za stížených klimatických podmínek slavili půlkulatiny už neodmyslitelného podniku, který v kalendáři Mezinárodní cyklistické unie figuruje v kategorii MTB Marathonman Europe s nejprestižnějším statusem C1. Jsou dny, kdyby podle jednoho z českých úsloví psa nevyhnal z boudy, a přesto se najdou sportovní nadšenci nebo profesionálové, kteří i za deštivého počasí usednou za řídítka svých horských kol a vyrazí třeba na 100-kilometrovou trať, která byla vrcholem jubilejního 25. ročníku Maleville Cupu v Jablonném v Podještědí. Pro nejednoho z účastníků závodu ale nebývá nutně chladnější počasí překážkou. Mnozí si ho dokonce pochvalují. Navíc drtivá většina z více jak tisícovky startujících zde byla především proto, aby se poprala sama se sebou, s terénem a kilometry, možná s časem, a ve zdraví dojela do cíle. O vítězství se měli poprat ti nejzdatnější, zejména z kategorie elit. The weather is not so nice, but somehow I like it, so will be a good race. So you like the rainy? Yeah, I did some good racing in the past in the rain, so yeah, I like it. Vím, že v roce 2020, když to byl ten covidový ročník, tak nebylo úplně hezky, ale myslím si, že takhle nepršelo. Já jsem ho všude jel dvakrát Maleville, takže pro mě premiéra v tomhletom počasí. Je to spíš o tom, že je to náročnější psychicky, někomu z nás se v tom nechce jezdit, ale ten závod, konkrétně tenhle to moc neovlivní, protože si myslím, že nebude moc hlubokého bláta a tak podobně, ale samozřejmě vždycky je hezčí závodit za hezkého počasí. Nebudem si nic nalhávat, myslím, že to nebude úplně lehký den. Bude důležité nedělat chyby a tím počasím ty podmínky opravdu nebudou jednoduchý a můžou rozhodovat drobnosti, takže těžko říct takhle dopředu, vždycky je těžký výjezd na hvozd, takže to je určitě klíčové místo, ale jak jsem říkal, může to hodně klouzat a ta chyba se dá udělat všude. Mokrý kořeny, mokrý kameny, to je všechno mnohem náročnější, než kdyby se to jelo za sucha, takže člověk si musí počítat a opravdu to chce nebláznit a spíš zvolit jistotu. Až u startovní pásky na náměstí v Jablonném v Podještědí se nám povedlo odchytit obhájce vítězství, Němce Simona Stybiana, který si na poslední chvíli musel ještě odskočit a až poté prozradil, jak se připravil na deštivý den. You can't really prepare, it is what it is. So yeah, at least the temperature is pretty warm. But yeah, it will be a bit longer than last year because due to the conditions. But I'm looking forward to a race like this. I also like the rainy weather because normally I'm quite hot when I'm riding, so it's a bit of cooling down from the top. So I like the weather conditions. V kategorii elitních žen byly na startu 3 Němky, Walterová, Stolařová a Starková, dále Polka Andřejevská, 1 Slovenka a 4 Češky. Krátce jsme vyspovídali 21letou blondýnku Anetu Hovorkovou. Já jsem tu jela loni poprvé a je to úplně nejkrásnější trať, co jsem kdy jela, takže já se těším moc a i přes ty nepříznivé podmínky, tak já tady to počasí mám ráda a na závod se těším. Opravdu vám nevadí, když prší? Já bych řekla, že to je moje výhoda. Jaká bude taktika? To uvidíme, jak se bude závod vyvíjet a určitě se asi hlavně nezrakvit tady v předních metrech a jet na jistotu, opatrně, ale rychle. Střelbu startovní pistolí si vzali na starost starosta Jablonného v Podještědí Jiří Riedl a hejtman Libereckého kraje Martin Půta. Mimochodem, oba ve volném čase amatérští cyklisté, kteří se v minulosti a na kratších tratích účastnili i Maleville Cupu, jubilejního ročníku nikoliv, a to zejména s ohledem na dlouhodobé a pochopitelné tréninkové manko.
Například Martin Půta startoval na tradičním podniku v kategorii hobíků naposledy před 9 lety. Oba pánové se ale shodli na tom, že malevilský cyklosvátek už je a měl by i do budoucna zůstat nedílnou součástí pozitivní prezentace místního regionu. Je to jeden z největších cyklistických závodů u nás v kraji. Navíc ho dělají místní lidi, není to žádná cizí agentura, ale místní Radek Patrák, který se tomu závodu věnuje už čtvrtstoletí. Povedlo se mu ho vyznačit i v Lužických horách mimo ten víkend, takže kdo chce přijet do Lužických hor, může si ho zkusit, nebo nějaký části té trati, která je opravdu náročná. První ročníky se jezdily i někdy v květnu a občas bývalo takové počasí, že třeba i jsme měli strach, že bude padat sníh a byla zima. Takže dneska je to relativně ještě v pohodě. Nejezdil jsem 100, ale 65, ale nemám natrénováno a přiznám se, že ta trať mi vede asi půl kilometru za domem, takže na ní občas tak jako najedu a odkroužím svých 15 kilometrů, ale bez tréninku jít do tohohle závodu v tomhle počasí, to by nebyl úplně dobrý nápad. Ta trať je náročná a v zádeště i nebezpečná, takže obdivuju všechny, kteří se třeba teďko vydali na tu 100, protože to je opravdu masakr. Kromě hlavního závodu byly vypsány i další na 70, 50 a 30 kilometrů a poprvé 50 specifikace gravel. Celkem se do všech soutěží přihlásilo 1031 bikerů ze 13 zemí, z toho 921 mužů. A mezi nimi tací, co včetně jubilejního ročníku, absolvovali i předchozích 24, takže kompletní porci maratonů na horských kolech, v malebném Podještědí a na česko-německých hranicích. Na seznamu 121 žen byla i jedna neobvyklá. Kvůli ní se ještě jednou vrátíme do Jablonného na start přidruženého závodu. Přesněji ještě před něj, do vedlejší ulice, k budově baziliky svatého Vavřince a svaté Zdislavy, kde sídlí řád Dominikánů, tím pádem i řádová sestra Roberta. Ve startovní listině figurovala pod civilním jménem Markéta Ševčíková. A než usedla na horské kolo, prozradila, co jí vedlo k tomu odložit řeholní šat a vydat se za nevlídného počasí na 30-kilometrovou trať. Tatínek strašně rád jezdíval na kole a je hodně nemocný, takže jedu i za toto město, i za moji rodinu milovanou. Jak má řeholní sestra často čas na to jezdit na kole? Moc ne, protože má spoustu povinností, nejenom řeholní, ale také je to služba pro farnost a pro toto město, což děláme strašně moc rádi, takže rozdělujeme čas na modlitbu, práci, službu a přátelství mezi lidmi. Ale teď už definitivně do terénu, který běžně bývá ze začátku rychlý, zhruba od poloviny kopcovitý a ze kterého máme letos diametrálně odlišné obrázky než z minulých ročníků, kdy účastníky Maleville Cupu sužovalo mimo jiné tropické vedro a teploty ve stínu atakující 37 stupňů Celsia, kde pak idylické záběry na průjezdy cyklistů v čistých barevných trikotech, rozkvetlými loukami pod modrou oblohou nebo lesem, prosvíceným slunečními paprsky tentokrát opravdu nečekejte. Ostatně trať vedla ve 2 úsecích jinými místy než obvykle. A mohl za to právě les, vlastně jeho velký nepřítel kůrovec. Kvůli těžbě napadených stromů byl vynechán průjezd skrze ikonickou Českou bránu, v Německu se zase nejelo podél silnice na Žitavu pod zříceninou hradu Karlsfried. Na první feed zónu nedaleko Hrádku nad Nisou u jezerní nádrže Kristýna přijela jako první šestice mužů, v níž největší favorité Štýbjan, Štycman, Stošek nebo Ádel podle očekávání nechyběli. Na tomto místě se sluší ocenit, že Maleville Cup by se neobešel bez mravenčí práce zhruba 300 dobrovolníků, která započala už dlouho před závodem, pokračovala za psího počasí během něj a uzavřela se samozřejmě až s úklidem po jeho skončení. Mezinárodní charakter mu dodává skutečnost, že zhruba od 43. do 78. kilometru se jezdí souběžně s hraniční čarou nebo po území Německa v okolí saského lázeňského městečka Eutin. Právě tady v příhraničních lesích
Nejen ve stoupání na legendární hvozd, kde se většinou rozhoduje, si asi někteří z pamětníků vzpomněli na první ročníky Malevel Cupu. Jejichž tradice započala 7. května 2000, ještě pod názvem Lužická 50. A kdy zúčastnění bajkeři museli mít pod sedačkou horského kola pečlivě připevněný a v ochranném igelitovém sáčku zabalený cestovní doklad, kterým se prokazovali při vstupu na cizí státní území. Vždyť součástí schengenského prostoru, kdy jim podobné povinnosti odpadly, jsme se jako Česká republika stali až na konci roku 2007. S přibývajícími kilometry vykrystalizovala situace na čele závodu takto. Na prvních 2 místech se střídala dvojice Mark Stützmann s červenými rukávy a Martin Stošek v bílé přilbě. Za nimi jel zatím osamocen obhájce vítězství Szymon Stybian, v patách mu byl ale zkušený Polák Karol Rožek s 31. Následoval Filip Adel a další Polák v barvách týmu Global Orba MTB s číslem 23. Mateusz Niboras, který ale posléze ze závodu odstoupil. A na sjezdu uprostřed louky vidíme ještě i průběžně 7. Vojtěcha Neradila z JK Animals MTB týmu s číslem 21. Na všechny čekalo celkem 6 občerstvovacích stanic a na nich řada dobrot. Nejen klasické banány a další ovoce, ale i chleba s výtečným sádlem se škvarky, případně i s okurkou. A to už jsme těsně před posledním mezičasem na Myslivnách na 80. kilometru. K němu se stoupá do dlouhého kopce a i tady se ukázalo, jaký dopad na rychlost těch nejlepších mělo deštivé počasí. Vždyť vedoucí tandem sem dorazil bezmála o 30 minut později, než lídr závodu za Slunečna o rok dřív. A navíc Mark Stützmann a Martin Stošek měli na Myslivnách už tak velký náskok, že bylo jasné, že o vítězství si to v případě, pokud jednoho z nich nepostihne pád nebo defekt, rozdají už jen mezi sebou. S propastným odstupem 6 minut a 35 sekund projela táhlým stoupáním a poté rovinkou mezi chalupami Horní Světlé až k pravotočivé zatáčce kolem horské chaty Luž, k poslední oficiální možnosti, jak se na závěr 100-kilometrového maratonu na horských kolech ještě občerstvit, německo-polská dvojice Szymon Stybian a Karol Rožek. Tito dva si to měli rozdat o 3. místo. S tím ale nesouhlasil muž, kterého měli zatím ještě 22 sekund za sebou, Filip Adel, a který se na Stybiana s Rožekem zanedlouho dotáhl. Jezdci se startovním číslem 2, který pro závod zvolil nevhodnou kombinaci brzdových destiček, ale v klesání 15 kilometrů před cílem praskl pístek a problematické brzdy mu odešly úplně. Pokračovat bez nich se jevilo jako nemístné riziko. A u jednoho z původních aspirantů na vítězství se ve výsledkové listině objevilo DNF, čili nedokončil.
Někdejší skvělý biker Christian Hynek, vítěz Maleville Cupu z roku 2012, na němž bral zároveň titul mistra Evropy a aktuálně manažer týmu Canyon City MTB, už tušil, že jeho svěřence Stoška se Štycmanem ani Štýbian, ani Rožek už v poslední pětině maratonu nedoženou a že tak oslaví dvojité vítězství. A zatímco budeme po Štýbianovi sledovat snažení zabláceného a unaveného Vojtěcha Neradila s číslem 21, který se k cíli po odstoupení Adela blížil na 5. pozici, si telegraficky řekneme, co se na trati dělo v kategorii žen. Ta byla ještě jednoznačnější než u mužů. Vždyť suverénní německá bikerka Stefanie Walter, za Svobodná Dornová, rovněž ve službách českého týmu Christiana Hynka, měla na 80. kilometru před Slovenkou Kesek Števkovou náskok už 17 minut a na třetí Polku Andřejevskou ještě o 2 minuty víc. Cíl závodu byl tradičně na golfovém hřišti ranče Maleville nedaleko jamky číslo 18. A týmoví kolegové z Canyon City MTB týmu Martin Stošek a Mark Štycman k němu směřovali doslova bok po boku. Až před cílovou fotobuňkou se 30letý Stošek od švýcarského parťáka odpoutal a v čase 4 hodiny, 25 minut a 44 sekund si dojel pro druhé vítězství na Maleville Cupu. Navázal tak na první triumf z roku 2019. Drobný Mark Štucman 4:27, ale viděli jste to, týmoví kolegové ruku v ruce a nakonec... Důležitý byl hlavně pozitivní přístup, to už jsme viděli na startu, že to nebude jednoduchý a že je potřeba to zkrátka brát, tak to je a vědět, že pro všechny to je nepříjemný, tady ty podmínky. Vyvíjelo se to asi podle očekávání, my jsme se oddělili v nějaký asi 6členné skupině už po nějakých 30 kilometrech a potom se nějak jelo pohromadě a samozřejmě to hlavní dělení a tam, kde my jsme s Markem byli schopni teda ujet, tak probíhalo ve výjezdu z Oybinu na Hvost. Takže tam. Někdy to tak vyjde, prostě, že jsem byl trošku silnější než můj parťák, ale zase jsem věděl, že není úplně výhodný jet jako 50 km sám na cíl, ještě v těchto podmínkách a nechat jeho ve skupině za mnou, aby třeba nakonec nemohl bojovat ani o tu dvojku, takže potom je výhodnější jet spolu a pohlídat si v uvozovkách, snažit se pohlídat první, druhý místo a já jsem si myslím, mu trošku pomohl. Jednak jsem na něj musel chvilku počkat a potom jsem se snažil tahat po rovinách, aby jsme si ten náskok vybudovali co největší. It was a really hard race because of the condition, but yeah, somehow it was nice and beautiful, and yeah, it was also nice to ride with Martin and then to take the first and second place in the end. So it was a good one. Sám Mark věděl, že jsem byl silnější, že jsem na něj musel jednou počkat a že jsem ho v tom nenechal. A potom samozřejmě to rozhodnutí je vždycky na tom závodníkovi v ozovkách slabším. Já jsem se ho zeptal, jestli chce závodit nebo ne, klidně bych závodil, ale prostě sám říkal, že jsem byl dneska silnější, že jsem odvedl víc práce a že bych měl vyhrát. A navíc pro mě jako domácí závod, tak si toho moc vážím. 3. start na Maleville a 2. vítězství, takže za mě pecka. Už tomu jenom krátký doplnění, kam toto vítězství zatím v kariéře bude zařazeno, na jaký stupínek? No, relativně vysoko, protože tohle je jeden z nejvíc tradičních závodů v České republice a vyhrát takovýhle monument, který má dneska 25 letou historii, je pro mě skvělý, takže tohle jsou závody, kde vyrůstaly naše největší hvězdy jako Christian Hynek, Pavel Boudý nebo Jarda Kulhavý, takže vyhrát tenhle závod je opravdu skvělý. Jako třetí projel cílem se ztrátou 7 minut a 15 sekund na vítěze, obhájce loňského prvenství a maratonská dvojka aktuálních světových tabulek Němec Simon Štýbian ze Singer Racing týmu, který se v posledních kilometrech odpoutal od svého stínu Poláka Karola Rožeka. The visibility, I mean, you can see the eyes are full of mud. It was raining and then like the mud from the guys in front of you came in your face, so it was quite tricky in the downhills to see the rocks and everything, but yeah, that's part of the game. I'm satisfied, I mean, I won last year, so always the pressure is a bit on my side to maybe defend the title, but I think Martin and Mark, they were just stronger today. I have to accept that, and I
them for a super strong race, so I'm also happy to be on the podium, and a third place is still good. I always like to come back here to Czech Republic and to have a nice race here. So this is not the last attempt to win the race here? I hope so, yeah. Let's see what the plans of the team are next year, but I hope to come back and hopefully then maybe one day I will be on the top step again. A jak to bylo dál? Za vítězným Stoškem, Štycmanem a Štýbjanem dojel na 4. místě Polák Rožek. Na 5. pozici druhý z Čechů Vojtěch Neradil a 6. Jan Strož z týmu ML Tuning cyklotrenér Warnsdorf. Jak už jsme zmínili dříve, dvojnásobný vítěz Malevill Cupu Filip Ádel musel ze závodu předčasně odstoupit. Tým českého manažera Kristiana Hinka tedy oslavil triumf na 100 km i v kategorii žen. S obrovským náskokem před soupeřkami v čase 5 hodin, 27 minut a 37 sekund se z vítězství radovala 32letá Němka Stefanie Walter. It's a special win for me, really, because this race here is very connected to my team manager. He became here European champion a few years ago, and the course is really lovely. So of course, you can never expect to win, but I was hoping for a good result. And in the beginning, I thought, when so much rain. You know, I have lenses in the eyes, so I have to ride with glasses. So I thought, this is going to be hard. But it worked somehow. It worked. Today I was on fire. I prefer very dry and sunny because this slip and slide, you have to be relaxed on the bike. And this is sometimes hard for me to let the bike do whatever it needs in the mud. So usually I get stiff and then I lose a lot of time. But today I managed somehow. I thought there's nothing I can lose. I can learn and try, and somehow I got into the flow. Na druhém místě pak se ztrátou 17 minut a 5 sekund dojela 46letá Slovenka Janka Kesek-Števková z Outsiders týmu, kterou potkal druhý pád v závodě ještě těsně před rančem Malevill. Podľa mňa každý toho mal dneska plné zuby, pretože počasie bolo také, ako bolo hodne bláta a pršalo nám do toho, takže nebola to úplne, ako sa hovorí, prechádzka ružovou záhradou. Treba ísť tak rozumne, netreba prepaliť začiatok, pretože tie sily ku koncu vlastne už nemáte a záver bol fakt akože dosť náročný, pretože bolo veľmi veľa blata a záver sa musel bežať. Nemala som veľké problémy, 2-krát som spadla, ale ináč nemala som žiadne nejaké výrazné problémy. Od začiatku som išla na 2., 3. pozícii, dnes bola Stefanie Dorn oveľa silnejšia, takže nedalo sa s ňou udržať a ja som veľmi spokojná, pretože po 7. mieste z maratónu Svetového pohára v Novom Meste na Morave mám ďalší hodnotný výsledok na Malevill. 3 minuty za slovenskou bajkerkou a přes 20 minut po vítězné dámě z Německa projela cílem šampionka z roku 2023 Polka Alexandra Andřejevská z Global Orbea MTN týmu. Nejlepší Češkou byla Aneta Hovorková, která na 4. místě nabrala půlhodinovou ztrátu. 5. skončila další Němka Stolařová a 6. Andrea Maťová. A tady máme aspoň na chvíli v záběru Alexandru Andřejevskou. Stejně jako ostatní účastníci závodu plného bahna a vody, rychle opustila cílový prostor a zmizela v zázemí malevillského ranče, aby v sektoru s vapkami opláchla proudem vody kolo a později sebe. Pro všechny unavené, ale šťastné cyklistické špindíry to bylo skutečné vysvobození. Poslední slovo v ohlédnutí za Malevill Cupem dostane jeho ředitel Radek Patrák, podle kterého nemohla oblíbený podnik nepřízeň počasí zastavit, protože se v minulosti vypořádal s horšími překážkami. Déšť nás vytejral už od včerejška a je to trošku paradox. Řeknu 6 neděl, tady nepršelo, v podstatě nespadla kapka, ale teďka je to tak. Mám super organizační tým a všichni se s tím poprali, jak mohli, a jak jsem koukal v cíli, tak každý měl pusu od ucha k uchu a prostě všichni jenom říkali super Radek, a ještě si nemyslím, že letošní ročník byl poslední.
byl náročný a samozřejmě se to pro nás, který samozřejmě stárneme, děti nám vyrostly, tak je to náročnější a jako není úplně jednoduchý dělat v dnešní době akce pro veřejnost. Přežili jsme covidové roky, přežili jsme jiné věci, přežili jsme dnešní slejvák, přežili jsme požáry tady. Já doufám, že to není poslední ročník a moc děkuju všem, protože bez nich by to fakt nešlo a že je tým Malevil a všichni kámoši. Organizátoři závodu pak nachystali k předání krásné medaile, které pro ně zhotovili v Lindavě u Cvikova ve sklárně a je to. Mimochodem, právě zde vyrábí památeční poháry pro potřeby nejslavnější silniční etapové klasiky Tour de France. Takže nahlédněme krátce do zákulisí mistrovské práce tohoto tradičního uměleckého řemesla. Ale teď od výhně sklářských pecí ještě jednou zpátky na ranč Malevil. Když nadešel čas pro závěrečný ceremoniál, ozval se ze střech příznačný potlesk nového přívalu dešťových kapek. Těm nejlepším už to nevadilo a opozdělci zatnuli zuby. Především Japonec Motoshi Kadota, který v kategorii elit dorazil do cíle jako poslední se ztrátou 2 hodin a 22 minut na vítězného Martina Stoška. Martin Stošek